Tak jedu vlakem, chtěla bych výhled, vidím zeď. Budu mít smůlu, bydlet u dálnice, chtěla bych zeď, budu mít výhled. Inu, příští stanice Kocourkov. Kocourkově. Mimochodem, neslyšet a nevidět je zdravé, i o tom dneska bude řeč. Přichází kocourkovský výběr. Doktor práv Kocour a hudebník Petr Pečený. Dobrý večer. Dobrý večer. Přichází František Ringoček, asi největší kocour, exposlanec hudebník. Přichází kočka Kateřina Krystalová, moderátorka. Dobrý večer. Dobrý večer. Kocouři novináři, Ondřej Fér, šéfredaktor týdeníku Faktor S a Lukáš Wagenknecht, ekonomický analytik společnosti Empresa Media. Dobrý večer a teď sledujte, co bude dál. Dnes uvidíme malý zázrak. U nás se totiž... Přemýšlelo. Ježíš, hodně. Tedy snažili jsme se. To mě řekněte, nevím. Za to ministerstvo už ví, jak se v Česku postavit vlastní kryt. Přesílené stěny, jedná se o zdvojená okna. Známe taky pána, kterého navštěvují divní lidé z různých institucí. Vštěknul pes, tak on si napsal čas, hned si napsal jako v tuhle chvíli vštěknul pes. A jednoho starostu, co mu dálnice změnila koničky. Teď jeli kamiony, že? Teď projíždějí osobní vozy. Děkuji všem, že jste přišli a speciální dík patří Kateřině Krystalové. Kateřino, seš první blondýna, která zavítala do tohoto studia. Já jsem přemýšlela o tom, proč vlastně se těch blondýn nikdo moc neptá na názory. Jako, že se to má tak, jako, že žádný názor nemají. Víš to, proč to tak je? Já tohle beru jako takový, že zajetý kliše, že blondětý vlasy rovná se hloupost, ale já myslím, že tady tomu dostojím. To kliše asi potvrdím, protože jsem tady ve společnosti strašně chytrých chlapů a tebe. A proč jsou ty vtipy zrovna o blondýna? To je ze závisti. To vymýšlejí zrsky, brunety, tyhle nakrátko ostříhaný hydry, který hanobějí něco tak nádherného. Blondýna nemusí mluvit, stačí jen, když čumí a je to nádhera. To tady splním. Děkuju, já jsem ráda, že jste mě tu Ringo takhle pěkně přivítal. Já jsem o tom právě přemýšlela, kluci, pánové, jako vážně, jo, bez žertu. Oni ty blondýny přeci jako ve skutečnosti jako řídí ten svět, že jo? To máme Angela Merkelová, Světlovláska, Clintonová těsně teďko neprolezla. Pak tam máme, já nevím, Marilyn Monroe to taky řídila svým způsobem. Paris Hilton, ta to řídí pořád, už spoustu let, no. Tak proč to tak je? Nevím, ale Donald Trump je taky blondiák. To je zajímavé. Možná se to obrací, že by se to obrátilo. Taky myslíte, že je to kliše, doktore? Ne, já souhlasím s Ringem. Prostě pěkná blondýna je úplně v pořádku. Ne, je to tak. Jako jenom na ně žárlíme, na ty blondýny. Jaký ty máš tak blondýnám, Ondro? Jako šéfredaktor třeba. Jako šéfredaktor jsem si v rámci vyváženosti do redakce nabral blondýnu, brunetu a zrsku. To je, chceš mít klid se světem. A zůstala tam jenom ta blondýna už. Ony jsou věrné, ty blondýny, zřejmě, ne? Nemusí, blondýna nemusí být věrná. Stačí, že je blondýna, ať si dělá, co chce. Jaká musí být blondýna teda? Musí být ženská, milá, vlídná, musí milovat sex a může být blbá jak dlabaný necky, to je úplně jedno. Jenže to se o nich říká, jo. Ale já mám teď není test, to pravda. Kateřino, není to pravda. Soustředce. Není to pravda. Není to, okay. Není to pravda. Přátelé, Kateřino, schválně, co je tohle? Činely. Je skvělá. Vidí, doktore. Je skvělá. A teď ještě jednou. Když udělám činely takhle. Tak je to kravál. Musí přijít zrska. Je to okay. Kravál. Jo, aha, a když dobře. Neudělám činely takhle, tak nastává... Ticho. Ticho. No a na to, co je ticho a kravál, na to se teď podíváme zblízka. Ze všech stran na mě číhají nepropustný zdi. Boj proti hluku je v Česku novým fenoménem. A proto jsme začali stavět protihlukové stěny. A to jak? Na dráze? Tak u silnice.
Jenže nebyli bychom v Česku, aby v tom zas nebyl nějaký ten háček. Jsou prostě místa, kde žasnete, že protihluková stěna není. Třeba tady v Praze v městské části Újezd. Zdejší domy poblíž dálnice D1 totiž připomínají svým umístěním spíše čerpací stanice. Jsme se sem nastěhovali před 4 rokama. Tak tady to bylo tak, že oni říkali, že tady bude předtím nějaký obchodní centrum, něco jako je na Chodově to Prosklenice. Samozřejmě nic se neděje, je tady hluk jako prase. A ještě chvíli bude. Protihlukové opatření totiž zdržuje připravovaná a velmi diskutovaná stavba nového sjezdu z dálnice. Do té doby se obytný komplex opevnil sám vlastní protihlukovou zdí. 74 decibelů. Hluk z Pražského okruhu nedaleko obcí Modletice a Dobřejovice. I tady trvá boj o odhluštění jedné z nejfrekventovanějších dálnic v zemi dlouho. Od roku 2010, kdy se otevřel Pražský okruh, tak i hned po otevření se zjistilo, že tady je nadměrný hluk, který v projektové dokumentaci vůbec nikdo neuvažoval. Já chci spát, tak hrozně spát. Rozjel se tedy boj, který ani po 6 letech není u konce. První zdi, které ale stejně stačit nebudou, tu vznikly až letos v létě. Takže 5 let, 300 metrů stěny se buduje 5 let. To je zoufalý. Teprve zkušební provoz ukázal, jaké je to reálně, to se muselo změřit a následně ty hlukové stěny jsou běžná stavba, takže vyžadují povolení, výkupy, pozemky. Není to tak, že my můžeme ze dne na den tam začít stavět protihlukovou stěnu. Ale vyhráno nemají ani obce, které protihlukové stěny mají. Například ve středočeských Hvězdonicích. Je jich celá řada. Ale jde o hitparádu špatných nápadů. Tak například na mostě nad obcí má protihluková stěna hned 3 problémy najednou. Jednak je pod ní díra, kterou hluk padá do vsi. A také je z odrazivých desek. Jejichž nevýhoda je znát hlavně v klopené zatáčce. Dochází tam k tomu, že ty úrovně těch jednotlivých stěn prostě jsou v rozporu, nejsou v jedné rovině. Takže to přetejká vlastně? Ten hluk jakoby přetejkal vlastně přes tu nižší stěnu, která je otevřená směrem do obce. To je krása, to je rámus, tak se na to musí. Ideální není ani tato skleněná stěna na druhé straně vesnice. Je nad terénem, je otevřená pod tím nevhodně použitý materiál, který už je skoro domaný, nevydržel tady. Ale zase máte výhled na auta. Máme výhled na auta, ale že bych se zase o ně tak zajímal, to zase ne. Ostatně místní opravdu auta vidět nemusí. Oni je totiž poznají i po zvuku. Teď jeli kamiony, že? Teď projíždějí osobní vozy, teda ty nedělají takový hluk, osobní auta. Tohle je dodávka. Tohle je taková větší, no a tohle je kamion. Tohle je kamion. To je krása, to je rámus, tak se na to musí. Hvězdonická přehlídka špatných řešení se možná brzy dočká zdokonalení. Zdejší úsek dálnice se má totiž příští rok rekonstruovat. A v projektu už místní žádají lepší stěny. No to je konstrukce, která by tady byla dobrá, ne? Takovýhle, ano, akorát je vyšší a vyšší a zalomená nad tu dálnici. Když vyjedu do Rakouska nebo do Německa, prostě ty stěny už tam tenhle tvar mají. Když chcete uvést výrobek na trh typu protihlukové stěny, tak to musí odpovídat parametrům, který vydává ministerstvo dopravy. Ty by měly odpovídat dnešním evropským trendům. No a na druhé straně jsou tady výrobci, kteří ty protihlukové stěny dodávají a kteří zainvestovali ty certifikáty. A kteří tedy stále tlačí do projektu svoje nedokonalé zdi. Nebo je celé řešení, jako tady na sídlišti Řepy, tak trochu nedotažené. Nebo spíše děravé. Protihlukový tubus se tu změnil vlastně v držák na lampy. Ona je totiž otázka, zda by nějaká razantní změna občany bydlící podél dálnic spíše nezaskočila. Ticho mě budí. Trochu straší, protože si říkám, někde se něco stalo. Pán by ani neusnul, kdyby mu ten hluk vyply. Mimochodem, kdo nerad poslouchá sousedy, tak ten má vystaráno, protože může poslouchat bžum, auta. No, co vy na to? Můžu? Že se ptáte Kateřiny. Jasně. Já vám řeknu, vždycky já hledám ještě něco za. Vždycky je nějaký B, druhý záměr. Všichni známe příšernou 50 v Chochli. 100 000 řidičů tam trpí, jedeme 50, protihluková stěna tam není. A já si říkám, víte, proč jedeme 50 v Chochli a není tam stěna? 50, on tam někdo bydlí, Pavlíno.
tam bydlí nějaký soudruh, buď z parlamentu, nebo z radnice. Proto tam těch 100 000 aut jezdí 50, aby jsme soudruha nebudili. Kdyby tam dali tu protihluchovou stěnu, on by lépe spal, ale neviděl by zase. No. Jeden řidič, který vlastně jel kolem rodinského letiště, tam byla 50, právě z důvodu toho, aby se snížila hladina hluku. A naměřil mu teda 70, tak on jako říkal teda, že pokud to nezaplatí, a dotáhl to až k soudu. A jeden z důvodů právě bylo to, že on vytáhl absurdní argument, že jet 50 kvůli hluku u letiště, kde lítají letadla, je úplný nesmysl. Nakonec teda ten soud vyhrál, normálně logicky pak tu 50 vyhodil, ale jsem normálně 90. Takže jsou ty absurdy, které jsou spíš jakoby absurdní, ale i někdy zábavné. Mě třeba zaujalo, že staví ty stěny tak důmyslně, že ty stěny vlastně dokáží přelévat ten zvuk přímo do těch obytných oblastí. Není to pěkná věc? Možná bychom si to mohli nechat patentovat? Ne, je to pěkný, ale očividně je to tak náročný, že to radši nikde nedělají, že jo? Nikde to právě nedělají. Ne, ale mně v Evropě se vždycky líbilo, když tam jsou ty stěny, jsou to velké plochy, že je to třeba i plocha pro street art nebo pro graffiti. Víš, a jsou to ty legální plochy, tak když by to bylo hezky udělané a muselo by to být dostatečně asi pro ty sprayery hladky, tak já třeba mám ráda street art, vy, Ringo? No já ne, ale není skvělá. Je skvělá, opravdu. Je výborná. A ty vaše obrázky, Ringo, by se tam krásně jako vyjímaly na tom. Já ve vojednom, nemůžeme jako ho před desátou vůbec přesně jmenovat, ale je to populární obraz. Ten by tam krásně... Vy jste říkal, že mi ho dáte. Tam by řidiči za obdivovali. Za určitých podmínek teda. Řek, že mi ho dá? No. Ale moje obrázky jsou takový, že by šoféry lekali, děsili, to je tak něco naturalistického a opravdického, to ne. Spíš takový šikanédr nebo někdo úplně jiný. Ringo, já si nemyslím, že by tvoje obrazy někoho děsily, protože řidiči už jsou zvyklí na billboardy. A jako to nepřekonáš. Ne, billboardy ne. Ten pán tam říkal v té reportáži, že jak mu tam postaví tu stěnu a bude ticho, tak prostě nezabere. Neusne, já proto mám pochopení. Člověk musí mít přeci jen tu hladinu toho hluku trochu. Jak vy to máte už se spaním, Ringo? Já jsem jako starý rockerik, já jsem usnul u reproduktoru, který měl 10 000 W. To je prostě, zvyknete si jako na šibenici, na všechno. Ten hluk je nádherný v podstatě. Ringo, to si jak můj pes. Ten, když byl mladý, tak jsem ho tahal. Jednak na zkoušky jsme zkoušeli muzikál a pak opravdu na Big Beat se mnou, ještě když byl štěně, a ten si přesně taky zvyk, i když si jako slyšejí dobře, tak on se byl schopný fakt lehnout k tomu repráku, a když jsme zkoušeli, tak spal. A taky vrtěl ocasem jako já. No samozřejmě, ale z jiných důvodů. Lukáš je věcně, jo. Kdo tohle to řeší vlastně? Kam můžu cít stěžovat, komu můžu zavolat a říct mu, prosím tě, postav mi tady tu zeď? Ta délka toho samotného řízení, která je 5-6 let, je úplně skutečně dlouhá. Jakoby, a to se svědčí o tom, jak ta Česká republika je byrokratická. Jak u nás všechno trvá strašně dlouho. Jo. A to, co říkala paní Pošvářová, to pro mě bylo jakoby nejzajímavější z toho věcného pohledu. Jde o to, že ta lobby dodavatelská těch stěn je tak schopná v takové síle vlastně ty úřady přesvědčit, aby se ty předpisy měnily velice pomalu a pozvolná. A pak tady máme stěny, které jsou děravé, což bylo asi taková nejnesmyslnější věc. Jako. Já bych chtěla vidět mimochodem ty představitele té lobby na protihlukové stěny. Ze zkušenosti vím, že lobbysta je obvykle člověk, ze kterého vždycky jako trošičku táhne nějaký chlast a je hrozně rozjetej. Dokud ho nezastaví Ruzině, pana Dalíka. No, jasně. Jenom fascinuje v této souvislosti, kolik rockových koncertů, které byly venku a festivalů už jako briskně zaplatilo pokuty, že byly moc nahlas 2 hodiny, jo. A proti tomu prostě tady jiný vlastně, kde to opravdu škodí, tak to neřeší nikdo. A mě by zajímalo, kdo z politiků za tohle zodpovídá? Kdo konkrétně? Že by to byl ministr Ťok pro změnu? Ťok asi tak, ale ten nemůže za ty stěny, co už tam rezavějí, že jo, který se postavit. Ten může za ty, co tam budou rezavět do budoucna. Až teď, jo. Na tom se asi shodneme. Pojďte, vrátíme se ještě do Modletic. Tady na Pražském okruhu se stal zázrak. Jeden den tu byl kravál a druhý den tu bylo ticho. A my jsme přišli na to, proč. A máme ještě zlepšovat. Když se udělá tohle, tak je to i tma. Obce podél okruhu mají za to, že se je stát snaží přelstít a najít cesty, aby stěny stavět nemusel. Podpásovka číslo 1 je totiž změna metodiky měření hluku. Limity sice zůstaly na své, ale nově se do nich započítává i odraz od budov. A odchylka 2 decibely z nepřesnosti měření
se už od naměřených hodnot neodčítá, ale může se k nim i přičíst. Že vlastně se muselo před rokem 2011 mu mohlo naměřit, muselo naměřit 48 decibelů, aby byl ten noční limit 50 decibelů splněný. Teď se může naměřit 52. A rozdíl 4 decibelů rozhodně není málo. U Pražského okruhu totiž změněná metodika měření zafungovala hned. Zatímco dříve překračovalo hluk 14 z 15 měřících stanic, nyní už jen jedna. Je to nejjednodušší řešení pro stát a aby nemuseli prostě najednou budovat protihlukový stěny, který bohužel teda jsou jako ve světě obvyklý. Není to žádné kličkování, prostě je tu metodika, která buď platí nebo neplatí. To, že se upravuje, je logické, protože se mění i ta realita, jak dopravy, tak té výstavby. My bychom pak také mohli dojít do stavu, že budeme mít metodiku hluku, podle které už nepostavíme nic. No metodika, stát se chová jako soused, kterého poprosíte, aby byl sticha a on místo toho vám doporučí, abyste si dali špunty do uší. Co tomu říkáte? Je neuvěřitelný, jak v situacích, kde jde o to, aby to stát měl pohodlný, jak dokáže být rychlej a kreativní. To je až neuvěřitelný. No. A že ten stát není natolik chytrej, aby prostě 150 let existuje věc, která se říká ucpávky do uší. Prostě máš legitimaci, bydlíš u dálnice, VZP ti zaplatí každý měsíc nový ucpávky a je to levnější než ty stěny. A podle mě ty ucpávky, co Kateřino, by mohly být i pěkné, ne? Já jsem to používala, když moje dcera plakala, když plakala hodně dlouho. A věděla jsem, že je nakrmená a je v pohodě, tak jsem si tohle kupovala v lékárně. Já jsem kdysi v jednom modním časopise viděla, že jsou i s takovými jako střepci. Ano, můžou být i zdobný. Kdyby byla nakrmená v pohodě, tak by neplakala přece. Co nám to tady? Dítě někdy pláče, ne. Jenom si vymezuje hranice, třeba chce, aby bylo chovaný. No, tak proč ho nechováš? No, to jsem chovala, třeba dlouho, třeba 2 hodiny. Pringo bych chtěl taky do budoucna pochovat. Je to tak, že? A bez ucpávek. No. A ty ucpávky, jako, kolik to stojí, tak to vezete. Málo. Ale s těmi střepci to bude asi dražší. To by bylo krásný. Pěkný. Taková pěkná. Moji vnuci je mají bří a chrápu. No, tak. Tak je mají všichni. Ano, to nosí ženy od chlapu, co chrápu, to je pravda. Já chrápu děsně. Ne, ale přemýšlím o tom, jestli ty silnice tam byly dřív než ty domy, nebo ty domy se tam postavily, pak se tam natáhly ty silnice, potažmo pak ty stěny. Víte, jako jestli nejdřív bylo slepice a pak vejce, nebo nejdřív vejce a slepice? To je podle mě otázka na Kateřinu. Samozřejmě. Co teda bylo dřív, slepice nebo moje vejce? Moje sestra shodou okolností tam v té první reportáži, jak se říkalo, že... Vystupuje. To nevystupuje, ale koupila si právě byt před 10 lety tam, v té lokalitě, kde jim bylo slibováno, a ona tam konkrétně byla zmíněna, že to připomíná čerpací stanice, ten příměr je velmi přesný, tak tam bydlí moje ségra Adelka s manželem už teď a s dítětem, ale když to kupovali, tak jim bylo slibováno, že tam budou ty stěny, že to bude bez problému. Samozřejmě nejsou doteďka, že jo, a ten hluk tam vnímají strašně moc. No a teď konkluze, co z toho vyplývá? Byla dřív slepice nebo vejce? Že napálili je. Ale teď už to Kateřina říkala. To byl krásný moment, který tady úplně zapadl, tak se pojďme jako připomenout. Děkuju, jak jsou hodný na mě, to je hezký. Ty se ptala, co bylo dřív, slepice nebo vejce, Kateřino? A Kateřina řekla, moje sestra. A jsme tam. Totiž otázku, co bylo dřív, slepice, vejce, nebo jestli to byla sestra, řešil i ten nešťastník v naší reportáži pravděpodobně. Z děl anebo z aut, míst, kde je hluk, tu nemáme zrovna málo a postavit si na nich například domek není jen tak. Povinností je totiž víc než dost. Sám si na své náklady zajistit, aby tam došlo k dostatečné zvukové a vibrační bariéře. Pokud by se mu to nepodařilo, tak správa veřejného zdraví mu nemůže vydat k takové stavbě kladné stanovisko. A ještě předtím si, milý staviteli, sám a za své zjisti, zda tam ten rámus vůbec máš, jinak ti nedáme stavební povolení. Sehnat takovou firmu, co vám změří hluk, není jen tak. Nenže jich je po skromnu, ale i jejich pracovní doba je zajímavá. Pracují totiž jenom od jara do podzimu, takže v zimě vám nezměří ale absolutně nic. Pracují také jenom v úterý, ve středu a ve čtvrtek. Nepracují před svátkama a po svátcích, anebo například, když prší. U našeho stavitele Tomáše ale udělali aspoň výjimku. Ve finále jsme teda sehnali firmu z Liberce, která se domluvila přímo s paní z hygieny. Ta teda dala svolení nakonec, že můžeme měřit v tom červenci. A tak firma přijela na noční 8-hodinové měření. Přivezla 2 lidi, kteří počítali dopravu na silnici, jak tady, tak tam na té přilehlé komunikaci.
a pak jsme čekali na vyjádření. Hlukoměřiči s akreditací od samotného ministerstva zdravotnictví si za takové odborné měření, kdy čárkují projíždějící auta, vyúčtují 25 tisíc. Ale v některých případech může částka rapidně narůst. To, když se rozhodnou čárkovat 24 hodin. Ten jeden člověk, co byl u toho měření, tak vyškrtával nebo zapisoval, když se někde objevil nějaký hluk navíc. Jo. Štěknul pes, tak on si napsal čas, hned si napsal, jako v tuhle chvíli štěknul pes. Že vyloženě brali jenom ten hluk z těch komunikací. Inu odborná záležitost, o jejíž výsledek si musíte říct. A ještě se párkrát připomenout, aby třeba nezapomněli. Ta firma nám to dala asi po 14 dnech, s tím, že teda jsem na ně musel tlačit. Hygienici nám to dali po 3 týdnech s tím, že jsem na ně musel tlačit. Jak to tak u úřadu už bývá? Verdikt pro našeho stavitele z Modletic ale vyšel naštěstí dobře. Doufali jsme, aby jsme se vešli do limitů, do kterých jsme se teda naštěstí dostali, ale báli jsme se toho, protože samozřejmě, kdyby jsme se nedostali, tak ty náklady se mnohonásobně zvyšují. Pokud se bavíme o samotné budově, tak tam se jedná samozřejmě o zesílené stěny, jedná se o zdvojená okna, jedná se o protihlukovou izolaci, například v podstřešním prostoru a podobně. Co se týká venkovních prostor, tak tam je to samozřejmě horší a proto se také většinou předpokládá, že pokud chcete stavět v oblasti se zvýšeným hlukem nebo vibracemi, tak nemáte zahradu ani venkovní prostory, které byste používala například pro rekreaci. Protože když si stavím dům, tak nechci zahradu. Chci jen opevněný bunkr, ze kterého nevystrčím nos. V tom je jakoby ta absurdita, protože oni udělali chráněný venkovní prostor staveb, který je do těch 2 metrů, který má chránit jakoby tu budovu. A vevnitř vás chrání, ale jako říká vám to, tak si postav barák, který to nepustí dovnitř a buď tam zavřený, jako utemovaný a nevětrej si a nic. Jako. Takovéhle peripetie nezažívají ale jen ti, co chtějí stavět v místech, kde už hluk je, ale i tam, kde by teprve mohl být. To znamená v místech, kde je taková dálnice teprve na papíře. Když už to mají zanesený v územním plánu, tu stavbu, tu dálnici, která tam třeba bude za 10 let, tak už musí podle toho postupovat. Jo. Takže teoreticky jim tam nesmí postavit jako stavět, protože můžou říct, tady je zdroj vysokého hluku plánovaný a vy tady nemůžete stavět barák. A tak si za domek v poli, kudy možná jednou ta dálnice povede, postavíte kryt, co kvůli speciálním cihlám stojí ve finále 2x tolik. Tak to byl příběh o zákonu 277, paragraf 3F. Nevím, jak se jmenuje skutečně, ale řekla bych, že je to zákon pomoz si sám. Je to možné? Tak je to možné. Je to možné? Ne, tam je teda absurdní to, že na jedné straně u té minulé reportáže ten pán z toho ministerstva dopravy říkal, že teprve musí zkusit, jestli když budou jezdit po té dálnici auta, tak jestli to bude hlučný. A tady v tomhle případě, kdy vůbec neví, jestli tam ta dálnice bude, je jenom v tom územním plánu, tak už se plánuje, že to teda hlučný bude. Jo. Jak se ten stát prostě vykládá přesně to vždycky ve svůj prospěch a ve prospěch toho občana, který teda platí na to. A pak přijdou s tou metodikou a vysvětlí nám, co je hluk a co není. No, což je úžasný, protože oni mají ten certifikát od toho ministerstva, prostě nikdo to jiný prostě nemůže měřit. Takže to mluvíme o těch, co čárkují, no, a když štěká pes, tak to se prostě nepočítá. Podle mě ho uznají jenom od těch certifikovaných firm, takže oni samozřejmě proto si dávají tyhle ceny. To je hezký a ta částka business, 25 tisíc byla za to, že ten člověk si sám zaplatil, aby mu prozkoumali, jaká je tam ta intenzita toho. Kateřina jde po prachách. Samozřejmě. To se o blondýnách mimochodem. Proč se díváš na říká, no já jenom koukám, jestli není to jako. Protože ví, že má ve mně záštitu samozřejmě, ale já chci říct, já jsem na ty měřiče si zased. Když jsem, já mám jinýho prostě favorita, to jsou měřiči radonu. Plynu, který nic neškodí, se kterým žijeme 200 let, tak to je biznis, že měřej radon. A to jsou jejich příbuzný, ty, co měřej ten hluk. Stejná sebranka všechno. Kateřino, 25 tisíc, ano. 25 tisíc byla čárka, ale to čárkují jenom 12 hodin, tuším jsem slyšela. 24 je to dražší. Okay. Potom. Ono tam projede taky hodně aut, to se učárkuješ takhle u dálnice. To zase buď trošku jako velkorysa. Ten pes, to mě zaujalo. Kdyby tam bylo víc psů, to je víc čárek, asi by to bylo dražší, nebo ten pes se jako z toho ugumuje, že pes se nepočítá, protože to není hluk, který je tam konstantní. Pochopili jste to? Já jo. No. Škrtnou mu dogu a povolej mu ratlíka. Chihuahua někdy štěká víc. Ano.
Co teprve hasky? Myslím, že je vždycky nepříjemný pro lidi, když narazí na to, že stát, který si platí a očekávají od něho nějaký servis, je takhle takovýmhle úplně jednoduchým, nepříjemným způsobem vlastně šikanuje. Je to jako systémově jako špatně, protože tyhle ty drobnosti se sčítají jedna za druhou a potom to končí velmi špatně. A ona ta šikana ještě pokračuje i na zahradě. Co se týká venkovních prostor, tak tam je to samozřejmě horší a proto se také většinou předpokládá, že pokud chcete stavět v oblasti se zvýšeným hlukem nebo vibracemi, tak nemáte zahradu ani venkovní prostory, které byste používala například pro rekreaci. Protože je známá pravda, pravděpodobně někde kodifikovaná, že u silnice prostě se nerekreujeme. Je to kodifikováno někde? Když jsme viděli Pavlínu, jak se rekreovala u okruhu. No. Přece v lehátku. A jak se jí to líbilo, že? Za určitých pomůcek se dá dosáhnout i toho, že si takhle dáchnete v poledne na okruhu. Ale dá se bojovat proti té dálnici přímo. Kdo sleduje náš program, tak ho to napadne do každý té zahrady křečka. A dálnice je v háji. Tak takhle to vypadá, když tady mý hosté dali hlavy dohromady, ale my jsme s dramaturgem a s reportéry taky dali hlavy dohromady a od té chvíle víme, že když u dálnice, tak takto. Reklamu na ticho, ten současný hit, krásným tichom z dovozu, naplň tě svůj byt. Protihluková opatření vnáší do stavitelství z brusu nové požadavky. S pozemkem u komunikace máte téměř na tuty jasné, že budete muset na vlastní náklady odhlučňovat. Přinášíme proto inspiraci. Pro zájemce o dokonalé ticho tu máme historicky osvědčený model typu Karlštejn. Mezi zákazníky je populární již od roku 1348 a to o něčem svědčí. Na severní straně mají zdi tloušťku 6 metrů, ostatní jsou potom silné 4 metry, což poskytuje spolu se zákazem vstupu něžnému pohlaví ničím nerušený klid. Karel IV. Byl hold hlava pomazaná, ten věděl, jak budovat. Dalším hitem je pevnost typu Sudety, jež zaznamenala vrchol popularity na konci 30. let. Je přímo vzorem moderního protihlukového stavitelství. Jen se na to podívejte. Stěny, že byste klidně přeslechli nálet v kombinaci s minimalisticky řešenými okny. A pokud chcete předběhnout čas a čelit rovnou normám pro rok 2020, rozhodně se zamyslete nad futuristickým modelem Maják neboli Vizionář. Tato revoluční novinka stále podléhá režimu přísného utajení. Nicméně už teď je jasné, že betonovými stěnami nepronikne ani půl decibelu. Kde je utajení, tam je ticho. 6-metrové zdi, malá okna. Ono by to jako mělo něco do sebe, Kateřino, tam by bylo... Hezky, co? Klidně. Majitel to s kým, hradu i pevnosti se může hlásit. Klidně. S majitelem hradu v hradu, co? Co to bylo za ten poslední objekt? To je u vesnice, která se jmenuje Ptyč. A tam si manželka jednoho miliardáře začala tohle stavět ve spolupráci s jakousi podivuhodnou sektou. A hodlali tam očekávat, nevím, jaderný útok, apokalypsu, já nevím co. A začal se tam prostě stavit tohle, jo. To má fakt, jako to má mít nějaký vlastní zásobování vodou a vlastní kyslíkový nádrže a tak. Jenomže v průběhu té stavby, která mimochodem je jako v chráněné krajinné oblasti Křivoklátsko, jo, abychom to věděli úplně přesně. Tak tam je mám ticho. Mám to 10 km od chalupy, takže mě to pěkně leze na nervy, jak je asi vidět. Jenomže v průběhu stavby se s kamarádkama stavitelka rozhádala ohledně osoby Mesiáše, nebo něco v tomto smyslu. Mesiáš není nikdy jistý, na rozdíl od matky. No. Takže v tomto případě teda duch jako nevstoupil tam, kam měl patrně. A takže se tam nějak rozhádali a teď to tam takhle prostě stojí a stojí a stojí. A není s tím nic. Je to neskutečně, je to obrovská, neskutečně hnusná stavba, která by si zasloužila vyhodit do povětří, ale bohužel nikdo neví, jak to přesně udělat, protože, jak už jsem říkal, to vydrží atomový úder. Že? No ale podle těch norem tam zřejmě bude ticho a klid. No rozhodně, tam jo. Kateřino, s kým ty bys v tom bunkru chtěla být? Tak tady Ringo, s klukama. Koukám zase na vás, ale myslím, že to máte marné. Ne, tady s klukama, protože mě je s nima fajn. Já jsem se bála, že budou zlí a jsou docela hodný. Myslíš i mě a doktora? Jo. Myslím především tebe a doktora. Takže my děkujeme, veď, Ringo. Ano.
No, bunkr není špatný nápad, a když je člověk z toho bunkru takový jako unavený už, tak se třeba vydá na výlet a třeba překvapivě, ale vlakem. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci, kteří mají úplně opačný problém než lidé od silnic. Například povolání strojvedoucího na trati Praha-Benešov začíná nápadně připomínat jeden olympijský sport. Tra-da-da! Tra-da-da! Bob na trati. Někteří lidi nevěří, že jamajskej bob zvítězí. Myslím si o sobě teda, že těch protihlukových stěn je zbytečně moc. Zbytečně moc jsou i v místech, kde by být nemuseli, třeba někde v lesních úsecích nebo kde není žádná zástavba. Například tady v lese u Senohrab, kde má člověk opravdu pocit, že projektantovi hráblo. Nebo tu vše pojmuli opačně. Protihlukové stěny tu chápou tak, že mají vlaky chránit před hluky, které vyluzují zvířata v okolí. A ještě tu může být jeden důvod. 100 metrů takovéto stěny stojí 2 miliony korun, což je prostě dobrý kšeft. Zdi okolo tratí, kterých je už 200 kilometrů, zkrátka úplně milované nejsou. Ze všech stran na mě číhají nepropustný zdi. Koukají jenom do zdi, jako když do zdi v korejtku, jo? To moc pěkný není, proto teda se všichni začít snažit do toho patra, aby přes ty stěny viděli ven. Výhoda to není pro nás, že jako průvodčí vlakodoucí musíme běhat posledně nahoru dolů. Spodek je třeba prázdnej, že jo, a se zvíce všichni nahoře, no. Kdyby nebyla ohraničená, tak by mi to nevadilo. Vy jste na to zkrátka zvyklí, na ty vlaky? No, mě to nevadí. Vy jste tady jezdili ještě páry, tady pamatujete? No, přesně. A Sergeje a tyhle ty, dneska ty vlaky neučají. Ale ještě stále jezdí po kolejích staré nákladní vagóny, které ani v kombinaci s novou tratí hlukové limity nesplní. Nastává proto doba zastývání. Správa z železniční dopravní cesty ty protihlukové stěny nestaví o vlastní vůli nebo zlovůli. My se pouze řídíme platnými hygienickými předpisy. A jelikož české tratě vedou stále v trasách z Dobrakouska-Uherska, města je za 150 let obrostla a nepopulární zdem se proto nevyhnou. Oproti silnicím je tu ale velký rozdíl. Obce berou za své vítězství, když si vymohou snížení zdy. Podařilo se to například v západočeském Stříbře i v jihomoravských Tevčicích. Tam si místo plánované 3-metrové zdi vymohli jen tento nízký betonový plot. A hned z toho byla cena v soutěži Česká dopravní stavba roku, tedy dvojí vítězství. Zeptám se hodně neoriginálně, ale komu to prospívá? Já k těm vlakům, já teda vlaky jezdím hodně často, protože bydlím v Pardubicích, je to do Prahy asi nejkomfortnější způsob dopravy. A opravdu ty stěny tam opravdu hodně často jsou. A mě pak jako by docela i nebaví to, v tom vlaku většinou jako nefunguje internet. S tím českými drahami a tam opravdu jako každý šestý vlak jako by internet má, že opravdu člověk může nic dělat dvě věci. Spát, anebo spát, nic jiného. To ale není špatný. Na druhou stranu, kdyby tam šel ten internet, tak mě by ty stěny vůbec nevadily. Já bych si tam promítala krajinu v tom počítači. Ideálně tu, kterou zrovna budu míjet. Já jsem se tím vlakem svezla. Mně to připadá, dámo a pánové, jako absolutní, ale absolutní nesmysl. Co? No, mě to úplně vyděsilo, protože já se u nás chodím dívat na vlak do lesa. Že to miluju, tam je opravdu taková ta jedna kolej, která vede lesem a je to tam krásný. A kdyby mi to obestavili tady tím, tak budu vyřízený. No a koho to chrání vlastně? Tak možná houbaře? Tím, no a to Antonín Dvořák. Antonín Dvořák by emigroval, jak no, miloval mašinky a oni mu je obestavějí, ne, magoři, jako ve všem. No proto byl nešťastný v té Americe, tam úplně byl nešťastný, že nejbližší vlaky byly asi hodinu cesty a proto on tam odsaď potom prchal zpátky. Ono ne, všude je ten výhled úplně skvělý, nicméně když to nevadí těm lidem u té trati, tak to vadí zřejmě jenom těm úředníkům, protože, no, jak říkám, to je jako ochrana pro houbaře, aby náhodou, když bude zaujatý sběrem hřibů, náhodou se náhle neocitl uprostřed trati. Teď já ale nevím. Že tady někdo proloboval prostě tu normu, aby opravdu ten, kdo ty zábrany staví za tu obrovskou cenu, za 100 metrů. 2 miliony 100 metrů. No, přesně ten rozdíl, jo, že když se to hodí, prostě kdo je jak silnej, tak tady... Přitom tam bylo evidentní, jak tam byla ta nízká vlastně takový, tak to zřejmě opravdu ten hluk, který tam je, tak je jenom od těch kol a od těch kolejnic. Takže logicky, když tam udělali tu nízkou stěnu, která byla ještě otočená, tak to zřejmě většinu toho hluku fakt zachytí, ale
to hold prostě stojí méně peněz, tak se s tím moc nepracuje. Kateřina Hnus, co? No, já mám zvuk vlaku strašně ráda, takže... No, protože nebydlíte u trati, teda. No, to je pravda, u trati jako... vysloveně ne. Ale je to romantický zvuk, ne, Ringo? Mašinka je nádherná, je. Jsem byl malý chlapeček, chodil jsem se na mašinky dívat. No, to byla ještě parní lokomotiva, ale to je potřeba. No, jistě. Já furt chodím, mám to 2 kiláky od baráku, vždycky sednu na kolo a jedu a to je fakt krásný. No, takhle vám to řeknu. Ještě, že když už jedete tím vlakem na ten výlet a cestou nevidíte nic, ještě, že někoho občas napadne postavit rozhlednu, no. Třeba teda bohužel v nemocnici. Kladenská nemocnice má jeden viditelný problém. Parkování. Auta, včetně sanitek, jsou tu zkrátka rozmístěna tak nějak nahodile. A proto vznikl nápad. Postavit nejlépe z evropských peněz, zhruba v těchto místech, nový garážový dům. Myšlenka bohulibá, ale byl tu jeden háček. K dispozici totiž nebyl žádný vhodný dotační titul. A ten městský se kraji coby investorovi celé akce také nehodil. Nebylo možné, aby se to dělalo v rámci toho našeho integrovaného programu, protože kraj už z toho nemohl peníze čerpat. A takže vznikl nápad, aby se to dělalo z cestovního ruchu. Přesněji z evropského dotačního titulu na podporu turistiky. Teď už šlo jen o to vymyslet, jak garážový dům proměnit v turistickou atrakci. Ostatně mají sami Kladeňané nějaký nápad? To mě řekněte, nevím. No, asi mě nenapadá teď konzervé. Jo, tak to vůbec nevím, to mě nic nenapadá. Super auto tam dát. Ozdobit. Čím? Nevím, mě to prostě jen tak napadlo. Vymyslel jsem spoustu nápadů, co podporujou loupou nádu. Zejména vedení Středočeského kraje tak přemýšlelo, než narazilo na komín. Z objektu, který měl být stejně jako vedlejší kotel nastržen, se tak rázem stal trumf celého projektu. Komín rozhledna. Rozhledně se jako na ty se pozastavilo spousta lidí, včetně vás, kam se tak asi jako budou tady odtaď dívat. Notabene kousek od toho o něco výš je 6 věžových domů, ze kterých je opravdu krásný rozhled, ale které vždycky budou asi tak 2x nebo 3x vyšší než ta plánovaná rozhledna. Prostě celý projekt za 100 milionů korun na turisticky obohacené garáže od počátku lidově řečeno smrděl. To bylo evidentní od začátku, že to je účelová. Ale kraj to přece jen nevzdával a garážím hodlal dodat ještě jeden turistický atribut. Nezůstalo jenom u té rozhledny, protože to byl asi jako slabý argument. Musel to být nějak napojený na nějaký turistický cesty. Našlo se tedy několik významných budov v okolí nemocnice, včetně rozdělovských věžáků, a na mapě se nakreslila turistická cesta skrz špital, kde měl být zlatým hřebem právě výstup na komínovou vyhlídku, ze které je skvěle vidět například do ulice k nemocnici, pod ruce nemocničních kuchařek nebo na patologii. My jsme se udělali legraci, že v rámci rehabilitace, že by tam mohli být lidi vybíhat, že znám rozhledny v nemocnici. Jako pro tu vlastní nemocnici jako neměl žádný smysl. Šlo tak hlavně o troufalý plán, jak napálit Evropskou unii. A kdože za ním vlastně tehdy stál? Hledali jsme možnost, jak získat alespoň část peněz z EU na přestavbu tohoto areálu a přitom se zjistilo, že zbývá ještě hodně prostředků z fondů na podporu turistického ruchu. Proto se zrodil nápad, že komín bude zachráněn jako technická zajímavost a upraven na rozhlednu. Na střeše garáží pak měl být ještě prostor pro galerii, multifunkční sál. Myslím si, že to vůbec nebyl špatný nápad. Ale i takový střelec jako David Rád tehdy nepochodil. Projektový záměr vybudovat parkoviště a rozhlednu v areálu nemocnice na Kladně byl v ROP Střední Čechy pouze konzultován. Při konzultaci nebyl doporučen k podání, neboť by nevyhověl podmínkám. Vydávat garáže za turistický cíl bylo jednoduše trochu moc i na lidi, kteří byli zvyklí skutečně na všechno. No, zpětně jsme nadšení, že se to nerealizovalo a že nikomu se nic nestalo a všechno je v pořádku.
Dovedete si představit tu konzultaci? Tam někdo přijde, kluci, prosím vás, já bych tady něco měl. Nemocnici. Co kdy jsme vám postavili? Rozhlednu. Je to, to už je neuvěřitelné. Ne? Zase jsme u toho, co říkají tady mládenci. Prostě on má peníze na něco jiného, co nikdo nechce. Je třeba parkoviště a místo, aby to spravili tři telefonáty a jeden dopis s razítkem a stavili se garáže, tak se dělají takovýhle... To... Mě, doktore, se zastavuje rozum nad tím a že ho nemá moc. No, je to hrozný, no. To jo. Zastavuje se mi úplně všechno. A co Kačenka? Je to příšerný. Co se vůbec... Kačenko zastavuje tobě, se ptal Ringo. Kačenka je v šoku z toho, že tohle vůbec jako lze, ale zase se to nezrealizovalo, ne? Tak to je jako takový happy end, malinko není? No, ale spíše vidět, že takhle se to asi dělá běžně, že se to tak jako zkusí. Ale přesně ten absurdistán, že jako Ringo jak přesně říká, tak do pytle jsou tam peníze, ty garáže se potřebujou, tak prostě, ale oni hol tam ležejí kvůli, takže se postaví 10 blbých hotelů nakonec. No, ale Ringo taky případě, pořád tak říká, že se má ta Evropská unie zrušit, zničit, no, škrtnout. Rozmetat na kusy. No, ale na koho bychom tohleto mohli zkoušet? Buřeníky obalit, namočit do dechtu, obalit peřím a hnát je přes celý Brusel. Tohle to vždycky funguje, ale pojďme k věci. To je můj volební program, Pavlíno. Proto vás ale zase nikdo dlouho nevolil. Možná i ta rozhodla by tam nějaký lidi přetáhla, protože by byl takový nesmysl, že by možná byla unikátní. Ta by tam jako... skvěle táhla lidi s problémy. Tam byl náznak, že by mohli ti, kteří mají problém s pohybem, že by mohli občas dvakrát denně vylézt na komín, neměli by proleženiny třeba. Nebo... Výhled na patologii, to je podle mě taková pěkná preventivní akce zdravotní. Lec, kdo by si skočil a rovnou vydopadl na tu patologii. Lec, kdo by si skočil, já nevím, mně to připadá jako veliký nesmysl, ale pojďme se na to podívat tak nějak jako lidově, jako, no tak jsme to zkusili na tu Evropskou unii. Jako a neprošlo to. Já, když jsem byl na pražské radnici, tak za mnou přišel referent, říká, Ringon, napiš něco, cokoliv, nějaký blábol, proti drogám, prevenci, mi na to, já na to mám peněz, jak, neřeknu to. Peněz no. Jako drog. Ano, ano. Tak a to je prevence, za prevencí se schová všechno. Takže vy jste autor toho výroku, děti, neberte drogy, staňte se rokovou hvězdou, budou vám je dávat zadarmo? No jasná páka. Tím se to vyjasnilo. No, já si myslím, že peníze budou, Lukáš. Jde o to, na co půjdou. A to, na co půjdou, to je nakonec otázka toho, jak my si to kde vylosujeme. V našich reportážích jsme se už několikrát otřeli o takzvané losovačky. Mělo jít o zjednodušený a především férový výběr zhotovitele veřejné zakázky. Jenže to by Česko nesmělo být národem kutilů a podnikavců. Upravená tlačítka, speciální programy a promyšlené postupy, jak dostat smluvenou firmu do popředí. To všechno dělalo z losovaček velkolepá divadelní představení. Slunce skrylo svou tvář za horu Ive. Co? Přišla hodina vaší smrti. Zemřete. Já? Oh, nice. A máme tu klenot mezi českými losovačkami. Karlovy Vary by si tento postup mohly klidně nechat patentovat. Nejdříve se losuje náhodně. Tak. A další kandidát. Skvěle, jde to jako po másle. Ale teď se nám to nějak zaseklo. Paní notářka se očividně dobře baví. A další kandidát je na světě. No, byla to dřina. A teď poslední. Majitel ručky šmátrálky oznamuje, že jsou kartičky slepené. No ale to musí být nepříjemné, když do toho člověk sáhne. Ale co na tom? Hlavně, když to je... Proč tohle ještě nikdo nesfilmoval? Jasný kandidát na Oscara. Do nebe volající bylo to, jakým způsobem losovali to. Z pohledu našeho úřadu to byl postup netransparentní. Naše rozhodnutí potvrdil jak krajský soud, tak nejvyšší správní soud. Jejich rozhodnutí se dá přenést, že pokud se zdá úřadu, že něco je netransparentní, tak je to netransparentní.
Třešničkou na dortu je zcela oprávněně skupina lidí, která by si na cinknuté losovačky mohla zřídit monopol. Jejich jména figurovala v kauze Rád, karlovarské losovačce nebo ve zmíněném losování v Jihočeském kraji. Co se kapitálu týče, tím byla zmanipulovaná losovací zařízení, která se sice v kauze Davida Ráta měla záhadně ztratit, ale v dalších případech se je policistům podařilo zabavit. I když je to tehdy stálo nemalé úsilí, protože tahle parta hit stahala nové a nové počítače jako králíky z klobouku. Všechny měly mít stejné tlačítko s názvem Vyčistit losování. Jejich zmáčknutím se počítač přepnul do zmanipulovaného módu, vylosoval předem vybrané firmy a pak všechny záznamy nenávratně zničil. Na základě vlny manipulace s veřejnými zakázkami se v roce 2012 losovačky zakázaly. A i když si podnikavci vždycky cestu najdou, úřady si oddechly. A od té doby se prostě losování nepoužívá. Usnadnilo vám tu práci? Ježíš, hodně. Se nepoužívá už. Já bych se zalosovala, až bych brečela. Třeba doma, kdo bude vyklízet myčku, já bych si losovala, až bych brečela. No. Tak koho by to napadlo, že to takhle skončí, viď? Špatně. Já když jsem byl malý, tak si pamatuju, jak se losoval Mates. Jo, jak tam jasně. Vždycky stál a teď prostě táhli ty a ono to udělalo 7, že jo. A skončilo to tímhle? To je strašný, co? Smutný příběh. A jak byli potrestaný ty lidi z toho videa? Myslíš teď, Kateřino, ty, co ještě nezavřeli, protože některé už zavřeli, pak si to vysvětlíme, ale zřejmě nijak. Myslíš ten pán, co tam se přilepil ke dnu toho kyblíku? No. Podle mě to je výborná věc. Jako, já mu závidím, to muselo být krásný. A ještě se to takhle přenášelo. Kdo z nás je takhle slavný, jako tenhle ten pán? A to vypadalo, jak tak, to jsou takový ty strašní scénky ze školních besídek, že, kdy si člověk s kamarádem nacvičí nějaký kouzlo. Teď se ta besídka a ono to nejde. Teď se prostě slepí ty kartičky, jak to je přesně ono. Ale jsou určitý zásady. Ty se musí dodržovat. Losovat má pana. Ano, nepolíbená pana, aby to bylo čestný. Ta sahá do toho koše. Je to tak? Já nevím, tam se Lukáš, ten nevíte, co to je, viď? Tak třeba ten pan byl panice, já nevím. Fotbal losujou pany. Ne. Tak ne, no. Ringo, možná Českou ligu, když to jsou Slávy. Ano, to... ano. Já jsem Slávy Staringo. No Riky, to jasný, seč krásná blondýna, nemůžeš být Spartianka. Žiju nad Edenem, no, jsem. Žije nad Edenem. To je dál než v Edenu. Dobrý výběr. Lukáši, vrátím se k tomu, co tady kladla Kateřina na stůl. Ten pán, co tam tak rachtal tou pazourkou v kyblíku, ten asi nesedí. Já když tohle případu nevím, ale nějaké trestní řízení tam sem probíhalo, takže nevím, jak to dopadlo, to nevím. Pak mě zaujal ten počítač, jak to zmáčkne ten konkrétní třeba L. Hmm. A L znamená, že tam naskáčou ty kamarádi a pak se to zpětně vymaže. To jsem vůbec nevěděla, že existuje. Hmm. No tady zrovna ta metodika chyběla toho losování. Kdyby se prostě řeklo, jak se to má losovat doopravdy a já bych použil opravdu toho... Ten Mates. Jasně, jako to bylo, já si to jasně to pamatuju, jasný. To bylo dokonale transparentní, že jo, ten buben byl prostě průhledný. Stál u toho doktor Talíř se státního rozhodu a bylo vymalováno, že jo, a kde je dneska doktor Talířový konec? Před ním byl ještě pan Šíma, to už ty nepamatuješ, ale my s Ringem pamatujeme ještě pana Šíma. Já bych chtěla říct, že to jeden čas losovala i moje matka a moje matka pořád žije, ona by mohla losovat ještě. No ty ježíš. To by byla taková naše pěkná domácí losovačka. Ale už není panou. Já jsem na to nechtěl upozorňovat, no. No my jsme si to tady zrušili, my už si tady dneska nezalosujem. A tak mi nezbývá, než vám poděkovat. Byli tady se mnou doktor práv Petr Pečený a taky muzikant. Další muzikant František Ringoček a exposlanec. Byla tady se mnou moderátorka Kateřina Kristelová, šéfredaktor týdeníku Faktor S Ondřej Fér a Lukáš Wagenknecht ze společnosti Empresa Media, ekonomický analytik. No, ale kdybyste si přeci jen to doma chtěli zkusit a nějak si zalosovat, tak mi věřte, že ty časy toho lepidla v tom kyblíku jsou dávno pryč. My jsme poprosili Kutila Adama, aby něco vymyslel, takže teď dali hlavy dohromady Kutilové. Ničeho se nebojte, hned to přijde, takhle to tam nalepíme. Lucko, máme dolepeno, vrať to do naší losovačky. Tak, já ti to zamíchám, nebo ty to zamícháme. Ty si připrav zavření kukadla, ať nic není vidět. Tak, a pozor, 3, 2, 1, začni losovat a hledat. Aha, jo,
je tam, je přilepený a naše cinklá losovačka funguje a Lucka díky tomu získává čokoládovou sladkou tyčinku. Je vidět prostě, jaký skoro tečou ty sliny, ale Lucko zasloužila z toho, vyhrála si. Tak jdu zase s někým soutěžit. Vy si to vyzkoušíte taky, ať víte, že takhle to zkrátka funguje, nejenom když jde o čokoládovou tyčinku nebo o domácí práce, ale i v těch veřejných zakázkách. Tak to jsme dnes byli u nás v Kocourkově. Tak jako minule, předminule a taky tam budeme příště. Mějte se hezky, dobrou noc.